Nazdar, Karle, máš odpoledky? Ahoj. Čau. Ne, zrovna končím. Jo? No, tak svezu tě, jestli chceš, jdu domů. Ne. Ahoj, Mary. Ahoj. To je Matroš, co? Ty znáš? No, před týdnem nastoupila, ale vypadá to, že brzy zase skončí. Jak to? A děti se jí na hodinách smějí, no. Znáš to. Jdeš se mnou? Ne, musím ještě. Do města. Do města? Už zase? Že tam máš nějakou ženskou, co? Jo, ty filuto. Tak já jdu, měj se, drž se, chlape jeden. Máš krásný rty. Takový plný. Přirozený. Tady ti bude dobře. Já se o tebe postarám. Jako ten manekin ve výloze. Tyhle typy já znám. Dej mi jenom o jedno. Strnat, prosím. Ahoj. Ne, dneska nemůžu, já tady mám kolegu z práce. Ale hobby ženskou kolegu z práce tady mám. Zítra budete doma? Naši taky. No, dobře, tak... No, tak jim řekni, že se zítra stavím. To byla jenom sestra. Teda ta škola mě úplně oddělá. Mám hlavu jako střed. Co je s tebou? Tak mlčíš. Ale Tomáš mi dneska říkal, že jsem ukecaná. Ale prosím tě. Jo, prý k vám nastoupila ta Maruška Oputová. Myslíš tu s tou Mary? Ty znáš? Já myslím Marušku Oputovou. Dělala u nás sekretářku, ale pak ji šéf vyhodil a místo toho vzal nějakou blondinku. Sice hezkou, ale úplně blbou. Prejkuje nějaký prezentaci do firmy nebo co. No to je teda nespravedlivý. No to jo. Co? Hele, já už budu muset jít. Já jsem slíbil, že budu v 6 doma. Komu jste slíbil? Přijde jeden žák na doučování. Žák? No, žák. Nekecej, máš nějakou ženskou? Nemám. Fakt ne? Ne. Co to tady moc dlouho nebyl? No a teď jsem ti taky říkal, že mě bolí hlava. Fakt nemáš nějakou ženskou? Opravdu ne? Ne, opravdu. Naši by měli radost. Jo, já bych od tebe ještě něco potřeboval. Co? Já bych od tebe potřeboval... Co? Ženský šaty. Šaty? Do školy. Na maškarní. Vypadáš v nich mladší. Mm.
14, prosím. Ahoj, mami. No, já jsem tam byl, vy jste tam nebyli. No, pospíchal jsem, protože jsem měl ještě nějaký doučování a tak. Cože Jana říkala? Ne, to... No, dobře, dobře, tak ano, tak mám ženskou. No, v neděli jsem doma, proč? Ne, to nemusíte, já přijdu za váma, jo? Já se stavím za váma. Není vošklivá, to ne. Dobře, dobře. Tak jo. No, dobře, tak přijďte. Ahoj. Ti říkám, nezahrávej si se mnou. Ne! Dobře. Ale jestli to raději nenajdu, tak... Já se hrozně omlouvám. Romo, já se hrozně omlouvám, já jsem nechtěl. Nechtěl jsem ti... Já ti prostě... Nemůžu ztratit, já nechci být sám. Si vůbec nemůžu představit, co to je samota. Jaký to je, když je člověk sám, stává sám, nikoho nemá, já... Já tě nechci ztratit, ty mi nesmíš nikam odejít. Nesmíš. Ty chceš být po škole, Fiala? Vždyť jsem nic neudělal. Nekece, já jsem tě viděl, pojď sem. To, že takhle někdo vypadá, tak za to nemůže. A nebudeme se mu smát, ano? Tobě můžou taky vypadat vlasy, budeš plešatý a budou se lidi smát tobě. Mně se plešatý lidi líbějí. Když mi to naši dovolí, tak se nechám vyholit, jako Landa. Já o tom s tebou tady nebudu diskutovat. Prostě se lidem nebudeš smát, ano? Jasný. Když takhle někdo vypadá, tak za to nemůže. Ale jestli je někdo blbej, tak si za to může sám. Vy jste podle mě blbí, udáci. Ahoj, Kájíčku. Nazdar. Ahoj. No co koukáš, na? Tu máš. Co tady děláte? Nemůžem přijít na návštěvu. A teď jste měli přijít až zítra. Zítra hrajou žáci Vertini. Táta byl zvědavý na tu tvoji holku. Já? Ty už dva dní o ničem jiným nemluvíš. Protože tebe zajímá jen ten fotbal. No, to víš, že jo. Tady máš koláč a tady dort. Proč dort? No pro mě. Když jsem na fotbale, tak nadává, že vůbec nejsem doma. A když jsem doma, tak mě zas vyhání na fotbale. No, a Jana nepřijde? Říkala, že přijde zítra. Hrát, dej máš. Koho? No Vilmu přece. Ty ani nevíš, jak jsme rádi, že jsi konečně našel holku. Přesně. Já se bál, že už jsi teplý. Dej pokoj. To je dobrý fór. To je Vilma, tati. To se mi snad jenom zdá. Jsi cvok? Tobě připadá normální, že žiješ s panou? Jedinej syn a on se zamiluje
Do věci? Ale to je horší, než kdybys byl teplej. Prosím tě, nech toho. No tak mu taky něco řekni, nebo jsi snad spokojená, že budeš mít snachu s umělý hmoty? Kajíčku, to je nějaký vtip, viď? Vy jste se vsadili, že jo? Když já jí mám rád, mami. A tobě se nelíbí holky. Normální holky. Proč je ptáš, prosím tě? Vždyť ta věc neslyší. Rozumíš, neslyší. Podívej se na ní, je to pana, umělá pana s umělýma ušima. A co se týká tebe, sedáčku? Tak tebe já odvezu na psychiatrii, protože cvoci patří do blázince. Václave, prosím tě. Zvedej se, jdeme. Hele, ještě jednou sem přijdu a najdu ji tady. Jdeme, mámo. Kájíčku, kájíčku. Řekl jsem, že jdeme. Lukáš, já ti pomůžu. No vidíš. Vyhodila jsi mi pinčlíka. Ty si nevšímej. Časem nás pochopí. Ahoj. Ahoj. Ty se ani nezouvej, já tady stejně nemám náhradní bačkory. Jste dobrý. Co naši? Táta jde na fotbal a máma pořád pryč. Jo, táta říkal, že tady se nechal deštník, tak mu ho mám vzít zpátky. Jo, já vím, je v obejváku. A ona taky? Můžu jít dál? To je Velma. Jí ani nepodáš ruku? V té škole už mě to nebaví. Přemýšlím, že si najdu něco jiného. A co, prosím tě? Nevím. U vás nic volného není? Jsem ráda, že mě šéf nevyhodí. Proč? Nevím, pořád něco mekta. Abych nedopadla jako Maruška Opltová. Jo, Maruška Opltová. To se u nás užije. Jo? Kdybys věděla, co si studenti... Tolerance žádná. Kam ten svět dneska spěje? To na hovno, co? A ty máš fakt rád? Ale našem radši řekni, že už to nemám. Ať máma furt nebrečí. To je jasný. A to se neboj. Dneska krásně, co? Já chodím rád do přírody. Ty ne? Jo. Co je nějaký prošlej? Není mi nějak dobře. Problémy?
Jo, s manželkou. To mi líto. Má nějakýho chlapa, to je jasný. Počkej, ty jsi viděl? Ne, neviděl, ale někoho má, to poznám. Jak? Jak? To poznáš, ne? To prostě mlčí, vůbec se se mnou nebaví, jenom sedí. Dokonce nechce se mnou spát a celou noc leží otočená zády, to je jasný, že někoho má. Co budeš dělat? Budu se jí muset asi zase dvořit. Kdo je? To je pro tebe. Ahoj, co tady děláš? Co asi? Jdu si pro svůj deštník, když má jen na místo mozku kostku. Počkej tady, já ti ho hnedka přinesu. No to snad není pravda. Takže Jana mi lhala, ty tu ještě máš. Můžeš mi říct, proč ji tady ještě máš? Vždyť je to pana, co pak to nevidíš? A co ta Kytka? To si koupil jí? Ty kupuješ Kytky umělohmotným věcem! Co se to s tebou děje? Copak tohle to ti přijde normální? Máma kvůli tobě doma už 3 dny brečí. Copak ses opravdu zbláznil? Já už toho mám dost. Tohle musí skončit! Vilmo. Slib mi, že už nikdy nebudu sama, že mě neopustíš. Your heart is like a magnet, 'cause it draws me. Feelings we once had would last until the end. It's funny how the spirit that you kept inside is gone, but it just keeps rolling.